Děkuju, že jste se stavili v takovém velkém počtu. Mé jméno je František Kohout a víceméně, ačkoliv je to takový docela dost sporný, tak už dlouhou dobu se pohybuju odvětví softwaru a odvětví vývoje. Začínal jsem jako malinký kluk, kdy jsem dělal webové stránky klasicky, ale s dnešní konkurencí a nárůstem vysoce kvalitních a kvalifikovaných firm softwaru jsem se začal spíš věnovat vývoji custom informačních systémů a spíš už spolupracujeme třeba s nadnárodním sektorem a s ministerstvem České republice, ale proč začínám softwarem? Tak právě vzhledem k tomu, že ten ITácký svět je takový strašně rychlej a všechno všichni mají dostupný a všichni se všema se spojí, tak jsem se právě jako vždycky odbíhám do toho svého kafekoutku, za který mě manželka hrozně tepe, protože už toho máme plnou místnost, těch jakoby kafe pomůcek, tak se vždycky odbíhám od toho počítače, když mě někdo naštve, prostě vyžít s těma různýma kávovýma záležitostma, ale dneska tady budeme vůbec hovořit o nějakém tom původu té kávy, jak to vůbec vzniklo, proč vůbec pijem kafe, jak se to sbírá, jak se to vůbec v podstatě nějakým způsobem zpracovává, jak se to sem dováží, co se s tou kávou potom dělá a tak dál. Potom bych vám chtěl nějakým způsobem vůbec říct, jak se tady s kávou hlavně teda dost podvádí, a to ve velkým, nebo respektive jak nás reklama ve velkým ovlivňuje a vůbec nám to nedochází, protože pro nás je přece důležitý udělat si to kávu ráno hrozně rychle a jít hodem do práce a věnovat se té práci, než tomu, čemu já piju a čemu já dávám ten okamžik toho mýho štěstí kávovýho. Takže já začnu úplně od začátku, jelikož teda nemám úplně nastopovaný čas, kolik ta prezentace má, takže možná budeme mít potom čas větší na dotazy, nevím, za jak dlouho to prolítnu. Káva je ovoce. Jak mnozí si asi, já nevím, spoustu lidí spíš o tom nepřemýšlelo. Nebo že by si myslelo, že je to něco jiného, nebo že jestli to neroste v zemi, nebo jestli to není brambora, kořen a tak dál. Spíš spoustu lidí o tom nepřemýšlí, o tom, co to vůbec je, jak to vzniká a tak dál. Ty, co mi říkají, cože, fakt jo, to je ovoce? A proč to chutná takhle hořce, nebo proč se to praží, proč se to zalivá vodou? Čaj taky není svým způsobem, jako není to až takový ovoce, taky jsem si myslel, že to je keřová rostlina nějaká, sbírají se lístky, nemá to žádný plod. Tak ano, je to opravdu ovoce a je to v podstatě svým způsobem třešeň. Je to taková různá mutace různých oddrůd. Ostatně o tom, jak káva vznikla, jak vznikaly genetické poddruhy, jak vznikala veškerá genetická mutace kávy, o tom hovořit nebudem. To jsou dlouhé hodiny. Můžete u nás nastudovat ten strom toho vývoje, té kávy, co vůbec, kam vůbec bylo dovezeno. Velice doporučuji číst magazín Standard nebo třeba knihu od paní Veselý, což je mistrně baristka česká. Ta o tom velice dobře píše. Tam vůbec uvidíte ty jemné niance, které se třeba liší v té kávě. Kdo kam co dovez, jestli Francouz z Itálie, Američan do Francie, kde začala vyrůstat, jaká odrůda, jak to vůbec vzniklo. O tom opravdu dlouhý hodiny hovoření na tohle téma. Káva vypadá nějak takto. Tohle je asi spíš nějaká zahrada nějakého boháče, protože takovýhle traviny upravený fakt na těch plantážích nikdy nenajdete. V podstatě vypadá to potom nějak takhle i v pralesech. Káva je, list kávy má kolem 12 cm, je to vysoce lesklej list, je to fakt okrasný list. Ty kávy z toho jsou krásný, ale bohužel je to taková ztrátovost toho listu, že buď si to musíte tady vypěstovat, ale abyste si to dovezli tam odsud, tak prakticky žádným způsobem, než to usušit nebo nalakovat, ten list není. Takže pokud to chcete jako okrasnou rostlinu, tak jedině vypěstovat. Ale ten plot potom z toho stojí za nic, protože jsme v nadmořské výšce plus minus 300-500 metrů nad mořem. Takže to potom není až tak dobrý. Takhle v podstatě nějak vypadá zralá káva. Je to fakt třešeň, chutná to jak třešeň. Chutnal jsem tam, byl jsem tam, opravdu jsem si to utrh, sežral z toho stromu. A je to takový, jako, dalo by se říct, že to je více kyselější třešeň. Ale chutná to podobně a má to měkčí pecku. Nepovedařila udělat širokouhlá fotka, ale nic. To jsou fotky odkud?
Tohle to jsou fotky většinou z Ameriky, z Jižní Ameriky, kde většinou to prostředí těch kávových plantáží je hezký. Najdete tam upravené plantáže, o tom taky bude řeč. Najdete tam krásné stromy, zastříhávané stromy, protože to zastříhává kombajn, stejně jako se Pražáci vydají na Jižní Čechy trhat borůvky těma hráběma, tak stejně to takhle trhají kafe v Jižní Americe, ale je to velkoprodukce, budiš pít kafe chceme všichni, tak proto se to tam tomu tak děje. Nicméně chtěl jsem spíš taky hovořit o tom, že když vám někdo říká, že káva může chutnat ovocitě, já z ní cítím citron, já z ní cítím tohle, tak třeba určitě se nechci pouštět do žádného souboje s vínem. Ale například u vína tomu je tak, protože to opravdu tomu tak připadá, že víno chutná jako nějaký druh ovoce, nějaký druh zeleniny, tak dál. Nicméně ta káva jenom tak nechutná, ale ono tomu má opravdu důsledek, a to ten, že ty plody většinou to pěstujou třeba pod těma pomerančovníkama, citronovníkama a tak dál, a ty plody padají dolů, hníjou a ty kořeny z toho sosají vláhu. To znamená, že opravdu ta příchuť té kávy, když v tom cítíte pomeranč, pokud pijete opravdu kvalitní kávu, tak to opravdu není tím, že by ta káva jenom chutnala tak, ale dost možná fakt po ten keř spadnul pomeranč a opravdu to vyhnilo a opravdu ta káva opravdu takhle chutná. Takže proto ta fotka, tam jsem chtěl spíš zachytit jenom takovou tu korelaci citronu. Tak a jsme u pěstování. Pěstování asi, jak víte, může být se vším všudy spojeno, se spoustou náčiní, jak vůbec kávu obhospodařovat, jak vůbec ten sad vypadá. Pokud si to představujete jak typickou českou vinici, tak to dost možná, a jak říkám, v Americe, Jižní Amerika, tam je největší odbyt, potažmo třeba i Etiopie, ale o tom budu hovořit později. Nicméně takhle to ve většině případů nevypadá. Vypadá to takhle. A tohle je třeba etiopský prales, tohle je Etiopie plantáž Sidamo, říká se tomu plantáž, ale přitom je to les. A opravdu ta káva tam roste fakt nadivoko. Etiopie se považuje všeobecně za nějakýho předchůdce kávy. Že vůbec v Etiopii byla káva nějakým způsobem objevená, nedá se tomu jednoznačně určit, kde byla objevená, kde byla zjištěna, že tak chutná, když se upraží nebo když se neupraží. Nicméně Etiopie se považuje za nějakého předchůdce kávy, a ty domorodci do dneška tam opravdu chodí v tom pralese mezi užovkama, kobrama a fakt tam sbírají takhle to kafe. Třeba takhle může vypadat klasická, to je pohled ze zhora, tam to byl z boku a to je ze zhora, že oni tam pak chodí v těch keřích, to je všechno káva, tam jsou ty stromy. Tady v tom způsobu třeba je vysoce ceněný to, že je to vysoká nadmořská výška. To kafe dozrává mnohem déle než třeba v Jižní Americe, Brazílie, Kolumbie. A dozrává mnohem díl a to zrno z té dužiny podchytí jakoby mnohem víc té chutě. Takže opravdu to může chutnat tak, jak si myslíte. Každému to může chutnat jinak. Někdo cítí brambor třeba jako já, někdo cítí třešeň jako někdo jiný. Každopádně roste to v podstíní těch stromů v tom pralese. A ta káva nemá ty listy tak spálený, jako třeba na těch velkých plantážích. Tam je mi to jedno prostě, tam vypěstujou velký keř, nahoře to má listy, takže to samo sebe kreje a dole to vykutají, takže tam rostou tam jenom prostě bobulky a snaží se z té rostliny vytěžit co nejvíc, ale zároveň tomu věnovat co nejmíň. Asi to bývá takhle všude zvykem. Takže tohle je plantáž Sidamo a to je v podstatě v tom pralese. O sběru už jsem trošičku ten sběr nakous. V té Etiopii to funguje dost pankáčsky, jo. Ty prostě ty domorodci fakt chodějí s těma nůšema a sbírají to v tom lese a naprosto v tom není vůbec žádná hierarchie. Já jsem dělal v Londýně baristický certifikát mezinárodní a dělal jsem ho, školil mě Ruben Gardelli, což je předseda asociace z SCAE a je to mimochodem úplně úžasný pražič a odebírám od něj kávu, takže veškerý kávy, co tady budeme dneska pít nebo co potom můžete přijít na ochutnávku, takže zase vás tady víc, s tím jsem nepočítal. Řekl jsem, že 4 litry stačí po přednášce, tak asi uděláme víc. A v podstatě ten mi vyprávěl o tom, on v té Etiopii byl, pomáhal jim tam, bydlel tam asi půl roku a vyprávěl mi, jak to funguje a on je jako taky ajťák, proč ajťáci dělají kafe. Ale a zároveň je stejně procesní magor jako já, on čemu musí dát řád. A on říkal, že prostě ráno v 5 hodin vstali. On myslel, že si dají kafe a pak v pohodičce se vyrazí na plantáž. Oni se v 5 zbalili, ani si nestačilo prostě navlíknout trenky a vyrazili do toho pralesa, tak se tam rozutekli. A všichni sbírali něco. A teď se s nima snažil jako nějak domluvit, hele, vy
uděláte tenhle sektor, já udělám tenhle sektor a potom uděláme tenhle sektor. Nějak se domluvíme, budem v tom mít hierarchii. Říkal, že to bylo jak včely prostě, že tam lítají v tom pralese, že tam tenhle ten stůl je prázdný, jde dál, že si zbytečně zaslužují práci, no, ale budiš, jako asi to nejde ovládnout prostě ty lidi, co to tam sbírají. Že pak, jako jak to vypadá, to je zrovna nějaký asi Jose z Brazílie. A tohle to je zrovna jako opravdu zase brazilský sběr, tam zase můžete vidět, že prostě tam je nějaké jakoby stromy a ty listy jsou větší, lesklejší než třeba v té Africe. Funguje takzvaný selektivní sběr. Jeden ze tří metod sběru. Selektivní sběr je asi ten nejdražší. Opravdu ty lidi chodí a sbírají fakt jenom to, co je zralý, protože už jsou zvyklí a ví, jak ta káva vypadá a jak je nejlepší sebrat, v jaký okamžik. A to je asi to nejdražší. To se sem prakticky skoro ani vůbec nedostane. A když dostane, tak to stojí strašný ranec a nikdo to za to nechce zaplatit a je to ještě dražší než samotná cibetková káva. O tady taky možná, když bude čas, budu hovořit, cibetková káva je jeden velký podvod, ale je to jenom zase, všechno, co tady dneska říkám, je můj názor, takže budu rád, když nebudete říkat, jo, ten blbeček namyšlený, on si myslí, že jí všechno. Ale čtu o tom hodně, zjišťuju to, studiu to, volám s lidmi. To je takzvaný stripping. Je to podobný, jak už jsem o tom vyprávěl, metodě, nedělejte jenom pražáci, dělejte všichni, ale já jsem z jižních Čech a vždycky nám přijedou lufťáci k řece a přijedou všichni na chatu, vezmou si ty hrábě, jdou do toho borůvčí a takhle to všechno vojedou a já pak, když jdu v lese na borůvky se psem, tak tam není ani jedna, není tam ani listí, protože to prostě celý takhle s chrbou. Tohle je trošku šetrnější, ale nicméně oni jdou na začátek té větve, tak to prostě celý stáhnou. A průměrně bývá všechno zralý, ale jak můžete vidět, protože Thailand to je zelený, to se neřeší, to se prostě potom v tom zpracování vyhodí, to zelené zrno. Takže ano, je to potom i velká ztrátovost při tom zpracování. No a pak je asi klasický způsob, to je zase Jižní Amerika. Obří kombajn, já jsem to viděl na vlastní oči a fakt jsem to nepochopil. Nechápu všechen jako agriculture v České republice, ale nechápu ho prostě jako tam, protože tam je to, jak jsem říkal, hrozně pankáčky i ty stroje. Oni mají nějaký jako, to jsou takový gumový válce, který jsou jenom jakoby ze stěn a ono to kafe sbírá a je to měkký ten válec, aby to netrhalo listy a je to přesně od sebe nějakých třeba takovýhle kus, ten druhý válec, který to sbírá, že jeden je od sebe takovýhle kus, aby to ten úplně neudělalo z toho kávovníku řešeto a druhý je tenkej. Ono to nějak sbírá ty bobule, ale samozřejmě prostě ten strom, já si myslím, že to je fotomontáž, protože ty stromy vypadají fakt jinak, když to projede ten kombajn, jako. Takže prostě to je, vypadá to jak ty borůvky v jižních Čechách, jak říkám. A to je velkosběr, to je prostě zelená, žlutá, červená, to je vlastně jedno. V tom kombajnu jsou ještě nějaký laserový čidla, který třeba vypinkávají vzduchem na takovém podnosu. Ty zrnička, které jsou lehký, tak ty se odfouknou. Je to taková, fakt je to alchymie, no. Těch kombajnů je prostě na spoustu hektarů, třeba fakt jenom 10, jako. A to obrovské, ty jedou od rána do večera. Je to podobné, jak žně u nás, jako. Tam to má obrovský lampy, jezdí v noci, ve dne. To je, když je káva zralá, tak stačí týden a už se nedá prostě konzumovat, už přezraje. Té kávě stačí fakt strašně málo a přezraje. Že to bylo něco k tomu sběru. Dostáváme se k samotnému zpracování. Je to jednoduchý, metod zpracování jsou opět tři. Ta třetí je taková směsice těch dvou, ale víceméně jsou základní dvě. Cílem celého zpracování té kávy, aby se to k nám dostalo a tady se to upražilo, je přejít z pravý části do levý části. To znamená střešně udělat sušený zrno. Dostat z tohoto zrno a usušit ho. A zbavit ho té horní vrstvy toho pergamenu, která je velice, velice hořká, když se to upraží s tím. První metoda a asi nejvíc zprofanovaná, protože to dělat opravdu velkoprodukčně, je takzvaná promytá metoda, mokrá metoda, prostě washed. A ta spočívá v tom, že to nahážou do velký kádě, tam těch kádí je takhle X, je to velký jak fotbalový hřiště, a napustí do toho vodu. A v té vodě to nechají třeba 3-4 dny. To kafe do sebe natáhne tu vodu, takže ano, záleží na kvalitě vody. Tam, kde třeba nemají k dispozici vodu, jako jsou africké státy, tak tam je to velice obtížné, tahle metoda. Proto to dělají tou metodou, o které si budeme povídat. Ale to kafe za ty 3-4 dny nabobtná, ta dužina do sebe nasáje tu vodu. No a v podstatě stane se ještě měkčí ta dužina. No a oni to pak v podstatě naženou do takového stroje, který funguje na bázi válce.
A ten válec je velký jako maximální možná velikost zrna. Některý jsou prostě maličký, některý jsou velký, tak oni to udělají jako na největší velikost. To znamená, že ty zrna, které jsou hodně malý, tak ty zůstávají ještě obalený. Ale to se udělá potom ještě tím druhým způsobem. Ale tady už můžete vidět, že drtivá většina už je to zrno. Protože se vylouplo, jak to nabobtná, tak se stačí jen takhle maličko zmáčknout tu třešeň a ono to zrno z toho vyjede. A odpadem je nabobtnalá dužina, nabobtnalá slupka. Tu můžete vidět. Tímhletím způsobem zpracovanou kávu, nebo respektive kaskaru, tu šlupku, já mám u toho stánku, kde je, ono se to suší. Dřív tím farmáři krmili prasata po usušení. Ale když zjistili, že za to průměrný Evropan je schopný zaplatit dvakrát víc než za normální kafe, tak proč by to sem neposlal, že? Ale je to strašně nedostatkový zboží, protože to podléhá obrovské nákaze, stačí malá vlhkost a v té lodi, která se jede klidně i dva měsíce, tak to prostě schnije. Takže, a je to dražší opravdu dvakrát než vůbec, než samotný kafe, no. Ale jak říkám, oni tím krmí prasata. Ostatně doteď, ještě 10 let zpátky si ty domorodci prostě neuměli ani udělat kafe, což je docela sranda teda, jako. No a tohle to je strašně bizarní fotka. To je válec plechovej. Já jsem se vlastně chtěl zeptat, co vám to evokuje, no. Tak asi plechovej válec. Dědovatej. Kam nahážou ten zbytek toho kafe. A ten válec prostě těma... Prostě to vojede ten zbytek těch zrníček, který jsou v té dužině. Že tam dojde k tomu finálnímu zpracování. No výsledkem je taková ale šílenost. To jsou prostě fotbalový betonový hřiště. Hřišťata, který jsou vyhřátý od toho sluníčka. A jelikož veškerá automatizace, veškerá technika je strašně drahá, tak traktůrkem do toho nemůžou, protože by to podrtili. Není způsob, jak to udělat jinak, než tam prostě vyhnat domorodce, který to bude dělat za 2 koruny denně. A bude tam za 2 koruny 12 hodin takhle chodit a obracet to každou prostě hodinu, protože tam stačí zase pár hodin a už to chytí vlhkost a jakmile chytí vlhkost 1 kilo z tuny, tak je to prostě celý na vyhození a to je obrovská škoda, protože jak říkám, toho té kávy není až tolik. Produkce se zvyšuje, ale s tím jde samozřejmě dolů i kvalita. No a tenhle pán tam chodí, jestli je to paní, no. A prostě tam chodí a obrací to neustále dokola, aby to uschlo. Potom, co to uschne, tak se to tím bubnem projede ještě jednou a dostane se z toho takzvaný pergamen. Káva, to zrno, má 2 pergameny. O složení kávy taky hovořit bohužel nebudu, protože to je zase na dlouhý hodiny. Ale zjednodušeně řečeno má na sobě 2 pergameny. Jeden pergamen ji chrání před vlhkostí z té dužiny, to znamená, že si bere jenom to nejpotřebnější a vpouští to do toho zrna. A druhý pergamen, ten je na zrnu a zase nepouští ze zrna veškeré živiny do té dužiny, aby unikaly. Ten jeden pergamen je hrozně hořký, takže když to upražíte hned tady po tom, tak z toho vznikne takový papír a když se to zaleje vodou, tak je to strašně hořký. Já to přirovnávám fakt jako k pelinku, je to fakt hrozně hořký. Takže oni to proženou tím bubnem ještě jednou a tím zbaví ten pergamen, tím zbaví ten vrchní pergamen. Ten spodní pergamen, který je pod tímhle pergamenem, ten se dostává dolů až při tom pražení. K tomu o tom taky budu mluvit. Druhý způsob je takzvaný naturální způsob, přírodní, natural, a to je tímhletím způsobem. Oni to znáte to určitě všichni, když babičky sušily hříbečky prostě nakrájem na plátky na těch sítech, na punčochách a tak dále, že oni to natáhají prostě na punčochy nebo na takovýhle sítě. To je hrozně obrovský. Fakt, když jsem tenkrát stál i nahoře, tak jsem neviděl na druhý konec. Prostě to šlo skoro až za horizont. Kecám, ale prostě hrozně obrovský to bylo. A tím způsobem oni takhle rozendají, no a prostě čekají, ale čekají třeba 3 neděle a každý den tam chodí a takhle se v tom furt hrabou rukama, každý den, každý boží den, každý 3 hodiny to furt takhle přehrabujou, protože jak se to suší, tak z toho uniká vlhkost a mohlo by to začít kvasit. Ale pozor, oni tu kvasnou reakci chtějí, ale chtějí vevnitř toho zrna, ne na povrchu, aby to nezačalo hnít. Takže tímhletím způsobem je to taky jeden z nejdražších způsobů, který se sem taky moc nedostává. A to je ten, že na tom sluníčku dochází k pozvolnému sušení a uvnitř toho tý třešně dochází k polovičatej takový, já nejsem chemik, ale dochází tam k fermentaci. To znamená, to je úplně stejný, jak když k fermentaci dochází u piva, u vína, u čehokoliv, tak v podstatě je to taková ta přeměna cukru na ten alkohol, když to řeknu takhle pro nás jako srozumitelně. Ale nevzniká tam alkohol, ale ta fermentace, než to ještě stačí vykvasit do toho finálního alkoholového stádia, tak to prochází do toho zrna. Ono to v sobě
roztaví ten pergamen prakticky. Ta fermentace prostě roztaví ten pergamen a začne se vsakovat toho zrna po těch dvou nedělích. A káva zpracovaná tímhle tím způsobem je skoro až jednou tak dražší jako ta tím mokrým, protože oni se tomu fakt hrozně věnujou a je to, ta káva chutná úplně jinak. Chutná skoro jak kdyby, chutná jak, já tomu přijímám jako portský víno. Chutná jak portský víno, protože to zrno opravdu obsahuje fakt ty fermentační složky a zbytkový cukry té dužiny. Potom, co se tohle stane, potom, co to uschne a je z toho podobná věc, jako já mám na stolku, tak oni to naženou do toho finálního bubnu, do kterého oni ženou už tam tím mokrým způsobem to zrno, který už je usušen. Takže oni to naženou do toho bubnu, tím to úplně rozmetají, tu šlupku, takže to je úplně nadrť. Ale je to jiným způsobem. Je to nadrť, no a ty zrna prostě z toho vyskákají a pak to naženou do takových obrovských sít, kde fouká kompresor. No a v podstatě ty šlupky to odfouká pryč. Tam je jaký chytátka kolem toho dopravního pásu a ty zrna jedou dál. Výsledkem je tohle. Úplně černá, usušená káva, sušená na sluníčku, nikdy až měsíc. Záleží opět na nadmořské výšce, vlhkosti vzduchu a tak. Voprus je, když jim to třeba zmokne a oni to nepřikryjou. Prostě 3 týdny práce v háji, každý den přehrabování, ale ty domorodci si to prostě neuvědomujou. Jako ty jdou za pár šušňů, stejně jako o, tom, o těch značkách taky budu pak hovořit. Stejně jako tady máme Procter & Gamble a Unilever, tak to jsou dva největší monopoly, tak Unilever vlastní 90% čajových plantáží. A nakupuje od nich Oxalis, který tady dělá čaje, ale v podstatě platí jim jednu libru za den tím. A oni tam jdou a fakt prostě 18 hodin takhle dělají. Za jednu libru denně. Není to nic složitýho, ale pak ty lidi umírají mladý, protože to je hrozně práce. A tímhle tím způsobem vzniká k tomu, tím způsobem v podstatě vzniká tím sušeným způsobem. No a pak je tam šťastný pán, který to pak prodá za hrozně málo peněz, ale on si myslí, že to je hrozně moc. Takže pak nám to tady ty značky prodají za 30-násobek, prostě nonsense. Ale on za to dostane takový ten fair trade, jak můžete vidět ty značky na těch kávách, že to je fair trade. To znamená, že za to ten plantážník dostane tolik, kolik by měl. Ale kolik je tolik, kolik má dostat. Jo? To jsou prostě firmy řeknou, budeme dělat fair trade. No a teď prostě firma jako je Chibo říká, že dělá fair trade. Jak může firma, která dělá brutální velkoprodukci, dělat fair trade? Někdo mi to vysvětlete. Pokud jste mi schopný říct, jak dělá fair trade velkoobratem, tak řeknu OK, beru názor zpět, ale tenhle farmář to dostane opravdu, dřív byli šikanovaní ještě mnohem víc, nedostávali vůbec nic, ty děti umírali na hlad, žrali kafe prostě. Od rána do večera jedli dužinu z kávy, byli nafrčený, nechtěli spát, protože to obsahuje spoustu kofeinu. Takže jako je to takový sporný, no, ale do toho fair tradeu se pouštět nebudu, o tom podsvětí kávovým pohovořím krátce, protože zase opět podotýká mi to můj názor a nechtěl bych se nikoho dotknout, pokud pracuje v Chibu nebo kdekoliv jinde, takže... Dovoz. A se pomaličku dostáváme k tomu podsvětí. Jutový pytel. Zabalený nějakým iglitu. Takhle to převáží na těch kamionech. Ty farmáři to seberou a pak to většinou dováží i k tomu zpracování, někam do měst, kde už je to do přístavu blízko. V tom, víceméně po tom zpracování se to suší ta káva, pak to odpočívá třeba týden, dva. Pak to jde ještě v tom lokálním místě, to jde ještě na takzvaný cupping. Oni to ochutnávají, o tom taky budu hovořit ještě v rychlosti. Oni to ochutnávají, už to nějak selektujou, prostě třeba ty věci, to je ta malá produkce. To je ta opravdu výběrová káva. A v podstatě to skladujou v těch obrovských jutových pytlích, aby to furt dýchalo. Ty velký sklady jsou zase, to je obrovský haly, kam ženou vzduch, aby ta káva za prvý nezoxidovala nějakým způsobem, aby se sama jakoby nějak jakoby neudusila, protože ona furt dýchá. To zrno je hrozně pohrovitý a hrozně absorpční, takže oni do toho potřebujou vhánět furt čerstvý vzduch, protože kdyby tam dali nějaký pytel, který bude smrdět, nebo to bude prostě od nějakého farmáře prasete, který to pěstuje mezi svým dobytkem, tak ten jeden pytel je schopný zkazit 1000 pytlů. Takže oni tam furt neustále vhání čerstvý vzduch do těch hal, aby to odpočívalo v klidu a opravdu v suchu. A opravdu na čerstvém vzduchu. No, to jsem si neodpustil. Tak mi uvidíte takovouhle fotku. Tak tomu nevěřte, protože proč by dávali pražený kafe do pórovatýho pytle? To je prostě blbost, protože kafe musí být uzavřený hermeticky, aby z toho neunikalo veškerý aroma. Ale je to hezká fotka, no, jako na pozadí asi, jako, nevím, Microsoft to koupí možná na pozadí s tím kopečkem a nebem, takhle. Takže... Vás poprosím, jestli vzadu otevřete mít okna? Víc nejdu.
A já jsem si myslel, že se potím kvůli tomu, že jsem nervózní. No a jsme u toho. Jistě vám něco ty značky říkají. Teď vám vysvětlím, o co jde. Čibo, Jihlavanka, Davidov. Asi úplně takový ty největší značky, které můžete znát. Většinou to funguje tak, že tam, kde se to kafe praží, nebo respektive tam, kde se to zpracovává, ještě před tím pražením, dochází k tomu, že ta loď tam takhle přistane, no, ty kontejnery, no a ty z těch farem, kde to zpracovávají to kafe, tak to dávají do těch pytlů, nechají to odpočívat a pak to vozí sem. Takže to spolu do kontejneru. No a tam stojí člověk, takže to je, jestli to je farmář z horní, dolní, nebo prostě tamhle odsaď, tamhle tý plantáže, tamhle z tý nadmořský vejšky, tamhle s tím druhým kafe, nedej bože, metodou zpracování, ale taky k tomu dochází, prostě, že jim je úplně jedno, jestli tam dají mokrou nebo suchou metodu. Tam stojí človíček a takhle ukazuje na kontejnery. Takže tam je velký kontejner a kam se takhle sjíždí farmáři a takhle tam spou takhle ty kafata a ten človíček takhle má poznámkový blok, takhle drží ty libry, jedno libry a takhle vyplácí tím lidem ten fair trade. A ten kontejner, v tom kontejneru je kafe. Kafe. A záměrně říkám kafe, protože jestli si myslíte, že drží list a píše si tam, tak to on to je od Pepíka z Horní Dolní, tady těch 18 kilo, mezi těma 100 tunama je tady Pepíka zase dalšího, vůbec, prostě kafe. V tom kontejneru je to takhle nalifrovaný, oni dostanou ten svůj fair trade, no a pak to sem jede měsíce. No, ta loď klidně může jet i jeden kvartál, protože se zastavuje třeba i v Africe, vezmou to z Ameriky přes Afriku, protože tam to taky nakládají to kafe, tam taky mají zastávku, protože Etiopie je jedním z největších producentů. No a v podstatě pak to sem dovezou a většinou bývají pražírny v těch přístavních městech, takže Dover, Hamburg a tak dál. Do té pražírny se to doveze, do tohohle stavu, kdy se to přiveze do toho přístavu to kafe, to ty firmy ještě nezajímá. Sara Lee, Maxim West AG, Mondelez, Kraft Foods, to bylo třeba Granco a Nestlé pod tím, pak se rozdělili. Tak teď to ty firmy ještě nezajímá, oni chtějí až finální produkt, takže teď tam jsou prostě zase furt ty dříče nějaký, který dostávají ten fair trade a dovezou to všechno do té pražírny. V té pražírně se to prostě nasype do obrovských, o tom budu hovořit též, do obrovských pražiček, kde se to upraží. Všechny ty původy, nadmořské výšky, plantáže, se to všechno takhle jakoby se sumíruje. No a pak už to ty firmy zajímá, protože tam přijede kamion Chibo, kamion Davidov, kamion Carte Noir, všechno možný. No a oni tam to kafe takhle nalifrujou, pak přijou ty kameny do té firmy, říká, no, kafe, co? Tak tomu uděláme lepší reklamu, jaký máme budget? Uděláme za milion reklamu? Dobrý, tak kolik bude stát to kafe? A tímhle tím způsobem fungují ty firmy. Oni vám udělají reklamu na Jihlavanku nějakého borce, který tam tetuje boty, a pak udělají druhou reklamu nějaký krásný slečny, že tam pije rozpustný Davidov a říká o tom, že to je lepší než prostě v kavárně. Na základě té reklamy vy si to pak koupíte, protože si fakt myslíte, že ten Davidov je lepší než Jihlavanka. Přitom, bohužel, je to prostě jedna a ta samá směs. A dokonce i jedna a ta samá pražírna, protože to praží většinou v těch přístavních městech. Ale bohužel jde o ten marketing. No. Co doporučuju, a teda jako jestli nechcete utrácet, tak třeba Standard, který si myslíte, že je asi ten nejhorší a stojí 14 korun, kdežto hnusná taky Jihlavanka stojí 50, tak si kupte ten Standard, protože ten je dovážený v zelené formě do Prahy, do Vysočan, kde se praží. Takže třeba je pražený v Čechách. Je sice hnusnej, ale opravdu je tak hnusnej. Udějte si ty dvě kafe a ochutnejte to, zkuste to. Nemám čas. Prostě. Já ho taky nemám, ale prostě jsem si to zkusil, že jo. Tohle je většina odpověď, jako moje další přednáška, nebo někdy v budoucnu chci mít právě presovač a kapslovač a tyhle ty kraviny a vedle toho postavím ty svoje alternativy a ukážu tím lidem, že to fakt zabere o minutu díl. Takže jestli jste kelnerové, máte miliardový obrady a jde vám každý prostě dožou vteřinu času, tak to chápu, je to argument, a tak nepijte kafe teda v tom případě, ale hele, každý si musí šáhnout prostě do toho svého svědomí, jak se k tomu staví, o co mu jde. Já jsem takový docela magor do toho, takže chápu, když mi řeknete, že jsem magor, že tomu dávám víc, než bych měl a mám se zase vrátit k programování, ale prostě mě to zajímá a když mě něco zajímá, tak jdu fakt do hloubky. No. Takže ano, je to velký podvod. O kvalitě u komoditní kávy se prakticky nedá hovořit. O kvalitě se dá hovořit až tehdy, když v těch kontejnerech jsou takzvaný
specialty coffees, což jsou výběrové kávy a ty kontejnery opravdu obsahují hlídanou produkci kávy. Je v nich opravdu to množství od toho daného producenta z té dané plantáže, z té dané farmy. Hele, za ruku do ohně za to nestrčím, že tam fakt prostě ten pytel nebo nějaký ten čeledín neudělal čárku k jinému jakoby Pepkovi z plantáže. To jako tomu ne, může se to stát, ale ta pravděpodobnost je asi menší, když už je to hlídaný ta produkce. Ostatně ukáže se to u té kvality a chuti té kávy. A jsme u pražení a cuppingu. Jak už jsem říkal, dochází k tomu v těch obrovských krávách, dochází k tomu většinou, jaký máme čas, jestli se můžu zeptat. Ne. No. 31. Krása, paráda. A přednáším do 3/4? Do 40. Tyjo, no, tak to je dobrý. Takže se to naháže do téhle velké mašiny. Tam se to všechno upraží. Nebudu vám vyprávět o metodách pražení, stupních pražení možná, jo. Ale že to má co dočinění prostě s kyslíkem. Někdo tam vhání kyslík dovnitř, někdo ne. Někdo šteluje teploty, někdo přivlhčuje, někdo nepřivlhčuje. Někdo ochutnává v průběhu, někdo to hlídá počítačem ty křivky. Je to fakt prostě šílen. Jako vyznat se v tom, to chce celý život, abyste odchytili tohle. Já si v budoucnu chci pražit, ale jenom, že to bude chutnat mě a nikomu to nebudu prostě cpát, protože, jak jsem poznal, po dlouhých letech nemá cenu nikomu cpát názor, když mám prostě stejně na etiopský kafe, někdo řekne, že je to kyselý a hnusný. Takže jde o to jenom, co máte rádi vy a jak si to uděláte. Tady jsem chtěl zmínit, on jsem si pořídil asi před měsícem. To domácí pražička je to superový, stojí to pár korun a dá se v tom úplně úžasně pražit kafe, který můžete koupit například u pana hospodářského v Budějovicích v Kadeře, anebo v obchodu For Coffee ve Věšíně, to je pod Brdským kopcem, když jdete na Plzeň z Rožmitálu. Tak ve Věšíně je producent, který tady prodává v Čechách zelený kafe. Vy si od něj koupíte zelený kafe, můžete si ho doma i upražit. Když od něj odeberete 5 kg měsíčně, tak vám to on tu pražičku dá za těch 5 kg jakoby do pronájmu. Takže když upotřebujete 5 kilo, rozdáte to třeba známým, tak stačí tady od něj, dostanete takovouhle pražičku. 5 kilo jeho kávy zelený vychází na 2700 korun. Takže když do toho dáte měsíčně 2700 korun, upražíte 5 kilo, 4 kilo dáte kamarádům, kilo si necháte. Je to velice jednoduchý. Ta pražička je na půl kila, takže prostě těch 5 kilo máte upražený za chvilku. A zase si můžete sledovat prostě tu nianci, ochutnávat si ty stupně toho pražení. Už zase zabředávám do toho idiotství, ve kterém kam jsem spadnul já, že jsem fakt prostě pak 2 dny zavřený u pražičky, dostou mi fousy, přítelky, manželka ze mě prostě nadšená, že jako se nejdu ani mate a furt pražím. Takže tak, no, ale je to o tom, jakoby, kolik tomu chcete samozřejmě investovat času, no, ale je to zajímavý a tyhle způsoby fakt existují. A kdyby to člověk kupoval ten stroj, tak nakolik jde? 20 až 30 tisíc. Záleží, kam si pro ně pojedete. Já ho měl od Rubéna přímo od toho mýho lektora. Tak Gene Café je právě italská firma, on se tam s nima zná. Já jsem ho měl asi za nějakých 19 tisíc. No. Ale tady v Čechách se prodává kolem 20, na eBay 15, ale já jsem v životě z kreditky neposlal víc jak 5 tisíc korun. Jsem prostě ostražitej v tomhle, takže to jsem si nekoupil, ale existuje to. Takhle vypadá zelená káva. Už to bohužel musím vzít rychlejc. Je to vstupní surovina pražení. A tady můžete vidět stupně pražení. Ty, co budete dneska pít, v našeho stánku jsou tyhle ty tři. Mám tam ten příklad. Tohle je italský způsob, tohle je francouzský způsob a tohle je pekelný způsob. To je prostě... to je... Hele, ale nedělám si srandu, i malý dítě v Itálii ve školce je prostě od malička učený, že kafe se praží sem, pak se umele, pak se strčí do páky. A ještě větším tlakem, než je 9 barů, o espresu asi už nestačíme mluvit, ačkoliv bych o něj mohl mluvit hodiny. Protože mám spoustu informací o těch všech možných baristů. A to kafe musí být silná emulze, až skoro kašovitá a musí být hořká jak samotný ďábel prostě. A to je italský kafe. To jsou, když se zeptáte jakýhokoliv Itala, to piccolo dostanete, což neexistuje samozřejmě. Prostě dostanete normální espresso, anebo ristretto, což je asi piccolo, nevím. Ristretto je polovina espressa, takže 0,02 litru. Je to malý panák, menší než malý panák. Tak v podstatě máme tenhle stand, ale tam můžete poznat, můžete si dát tenhle stand, způsob, tu trojku a i tu pětku. Ta pětka se většinou praží u jeho amerických a amerických káv, kdy v podstatě to nemá až takový chuťový ovocní niance a spíš se to upraží, aby z toho dostali tu čokoládovou karamelovou chuť a tak. Ale tak už zase zabředávám do těch různých chutí, které vy z toho třeba vůbec cítit nemusíte. No, každý cítí něco jiného, jak říkám, já třeba brambory. Jako. Dochází tak zajímavému cuppingu.
to prolítnem asi, viď? Už toho. 5 minut, no. No, tak to ani nezbývá. Jo, jo, ještě budu dotazy teda potom. Krása, výborně. Tak nebudu dotazy. Dochází k takzvanému cuppingu. Já jsem to dělal asi 3x v životě a ačkoliv jsem systematický člověk, tak jsem se tam ztratil stejně prostě jak ty plantážníci v té Etiopii. Že těch skleniček je spoustu a oni to všechno zalejou vodou a pak jedou postupně a vystrkávají ty skleničky, které jim nechutná. Já jsem koukal na ty videa a vypadá to něco jako ty skořápky, jak byly v tom filmu s Bolkem Polívkou prostě. Takže oni s tím kafem dělají takhle a pamatujou si, co jim chutná, co ne, ale dělají to celý život, takže asi lze pochopit, že v tom mají určitou praxi. Takhle to funguje na té plantáži, ještě než to vůbec pošlou do toho přístavu. Že to fakt zkusí upražit a zkusí si to ochutnat. Tam dochází jakoby k tomu úplně prvotnímu napražení, protože to kafe může být sebe lepším způsobem zpracovaný, ale může chutnat opravdu hnusně po tom upražení. Takže to si hlídají jako už přímo ty domorodci tam. Dostáváme se k té alternativní přípravě. Já vám dneska nabídnu tento, tento a tento, ačkoliv tyhle dělám s největší libostí, s největší oblibou, protože ta filtrace to kafe a tak nezabije. Sám mám rád třeba espresso, když ho nedostanu půl litru a překapávám půl hodiny, že to skrz tu páku prostě jelo, dokud se to asi, no to je jedno. Tak stejně si do toho espressa naleju horkou vodu, protože mám rád, když toho kafe je víc. Stejně tak funguje spoustu lidí, kteří si dělá rozpust nebo turky. Že jo? Turka si neuděláte ze 2 lžiček turka, že tam dáte 2 kávové lžičky vody. Takže si toho uděláte víc. Proto to preso je italového pijou na 2 srky. Prostě, jo? Mělo by to být na 2 srky na baru, něco jako panák. Dávám to hroznou jakoby energii, sílu, ale já to kafe spíš beru jako takovou společenskou událost. Popíjet, pít přitom, povídat si. Ten kofein do sebe nahnat pomalu a ne prostě tímhle tím šupem, protože do něj dávám tu horkou vodu. A podobným způsobem, když vám udělám espresso a naliju vám horkou vodu do něj, z té směsi, co tady dělám, nebo z té 100% arabiky, a nebo když vám udělám filtr, tak ty výsledné 2 tekutiny chutnají úplně stejně. Takže je to jedno, buď máte silný extrakt v malém množství, anebo máte větší množství jednodušším způsobem, protože stroje, které fakt udělají dobrý espresso, začínají prostě od 70-80 tisíc a vejš. O tom bychom taky mohli mluvit, jelikož jsem i technik, tak prostě vím, jak to tam funguje. Máte rozdíl mezi vibračním čerpadlem a normálním čerpadlem. Vibrační vám dělá křivku tlaku takhle, že to espresso dostává hrozně na zadek, takže prostě to kafe takhle lítá nahoru dolů, je tam teplota mezi 90 a 100 a ty kapslový, to není presovač, tam není žádný pres, tam není žádný tlak v ty kapsly, to je překapávan. Tam máte do 2 atmosféry, ačkoliv na Alze píšou, že to má 20 barů, tak to prostě 20 barů nemá, protože to čerpadlo je vibrační na základě piezo efektu, takže to takhle najede na těch 19 barů, dáte tam tu kapsli a ono to udělá puf. A pak už to jenom to kafe prostě jenom protejká tím voda, takže máte překapávan v té kapsli. Takže stejný způsob, akorát, že horší a hnusnej. Tohle můžete vidět u nás. Já teda, jsou moje velký sny, to je Malkenik, to je německá firma, která vyrábí mlýnky. Fakt tam jsou prostě kameny ze zirkonu, doživotní záruka, ale ten mlýnek stojí 80 tisíc prostě, no. Takže to jako jednoho dne, až našetřím a moje děti nebudou mít hlad, tak si koupím takovýhle mlýnek. Nicméně tenhle ten mlýnek teď, to je poměrně kvalita, cena, super. 3000 korun stojí, už toho namlel na konferencích tuny jako, a furt slouží a ještě ani jednou jsem ho nečistil a to uchyláci baristi říkají, že čistí mlýnky každý den 2x. Takže a zase nejsem fakt jako kofí pedofil prostě, jako je to takový, můžete si namlít u našeho stánku kávu. Jestli si to budete chtít prožít od A do Z, tak bohužel si ji nemůžete upražit, ale můžete si ji přijít jako opravdu umlejt, spařit, budete ji mít zdarma, když si ji zkusíte udělat. Ale když se mi tam takhle jako všichni teď postavíte do fronty, tak nevím, jak bude trvat dlouho umlejt jako takovýhle pár dávek. Hrubost mletí. Na filtrovanou kávu alternativní přípravu by měla být jako hlavička od cirky. A jemnější. To je taková krásná pozajská fotka. Nicméně všechno tady z toho, co vidíte, tak tady já mám. Váha, dávka kávy, překapávač, filtr, mlýnek, kelímek, hrneček. Asi podobný. Filtry,
Zajímavostí je, že tohle je rozdíl v tom, že tohle je takzvaná jakoby pullover metoda, kdy to opravdu jakoby překapává furt, kdy to jenom dolivá, tam to furt překapává, když to ten smart dripper, clever dripper, je to jedno. Double shot si na něj teď v Praze, Pražírna udělali nějakou, nevím, je to, asi na to mají nějakou dohodu s nima, že to budou dodávat a budou výhradní dodavatelé, ale mají tam svoje loga na tom. Tak to je super v tom, že to funguje něco jako French press a něco jako překapávač. Vy si tam vysypěte to kafe, vy si tam vysypěte kafe, zalejete, necháte to louhovat a pak to postavíte na hrneček a tady za spodem je ventil a on vám to kafe vypustí. Takže je to něco mezi French pressem a V60, V60 podle tvaru a 60, protože se tam vejde 600 ml kávy, ale 60 nevím proč. To by bylo k té filtrované metodě. On z toho všichko tady jaký máme, je to 20 gramů kávy hrubě namletý, cca. No tak tady se, tohle můžete proštudovat u nás, jako je to velice zajímavý, je to velice zajímavý, my jsme tím, to je, my jsme to dělali grafici právě toho Ruben a my jsme jim s tím pomáhali, to byla hrozná sranda, protože oni se snažili navrhovat ikonky a Rubenovi prostě vadilo, že ta, třeba ta pípa na tu pěnu je moc zahlá, že to takhle není, takže grafici prostě z toho šedivěli, že všem je to úplně jedno, jak vypadá ta, jako ta výviva na tu pěnu. Nicméně řadu z těch způsobů tady máme. Všechno vede k nějakému výsledku. Mělo by tady být obsáhlý úplně všechno. Tyhle ty tři metody tlakový tady máme, espresso nedělám, ačkoliv jsem certifikovaný, furt si nevěřím a neumím. A tady v podstatě jsou veškeré ty další metody. Ten čínský je třeba zajímavý, ten bych si chtěl teď pořídit, nebo Eva Solo. Jsou takový zajímavý způsoby na tu domácí přípravu a výborné jsou ty Moka Mastery. Ráno vstanete, dáte tam prostě dávku kafe, jdete se vykoupat a ono vám to automaticky překape. Je to dost podobný tím babičtiným překapávačům. A já proti ním nic nemám. Je to super. Je to určitá cesta k tomu, jak to kafe mít dobrý. Takže babičky věděly, jak na to a měly ty mlýnky opravdu ruční. Já mám po babičce třeba tady jeden. Výsledkem je káva bez krémy. Ano, spoustu lidí říká, a kde je kréma? Není. No, o tom jsem chtěl hovořit třeba u toho rozpustného kafe, jo. Ale budíš čas, no. Jak se třeba u rozpustného kafe dosahuje krémy, je velice, jako, velice vtipný, protože normální zrnko má pórovitost a když se namele, tak ta pórovitost v něm zůstává a tím zalitím dochází jako v podstatě k exotermické reakci nebo takovej tlakovej, kdy to nabublá a udělá to tu krému. To je skvělý. Takhle to funguje normálně, ale oni, aby to udělali, aby toho dosáhli u toho rozpustného, tak normálně rozpustný se vyrábí tak, že udělají kafe, hluboce ho zmrazí stejným způsobem, jako mrazí třeba zeleninu či ovoce, když to mrazí chladem, když to suší mrazem. A tím mrazem to vysuší, pak to naženou do obrovských turbín, rozmetají to úplně na šrot. A k tomu, aby to dosáhlo krémy, tak ještě před tím stavem, než to zmrzne, ta dávka toho kafe, tak tam naženou oxid uhličitý jako do limonády. A zmrazí to, takže v tom polotovaru jsou bublinky. Oni to nasekají. A v podstatě výsledkem je, když to zalijete vodou, že ty bublinky se najednou začnou roztahovat a začne to pěnit a udělá vám to tu krému. Takže pak vám v reklamě řeknou, bohatá krema, lepší než v kavárně. Ale vy řeknete, tak to musím zkusit, to je super, ale víceméně si děláte komunistického druháka. Jestli jste viděli prostě povídej nebo vyprávěj, tak jak prostě přišel vždycky Topfer do tý, jak si tam kreslil na tom rýsovacím prkně a přišel a už jsi měl kafe? Tam takhle má ty dvě lžičky toho lokru a jo, už jsem měl, udělej si. A on si takhle doleje tou horkou vodou a výborný. A udělá si druháka, pak přijde třetí a znovu si ten lokr zaleje. Takže se to dřív dělalo, káva, jako kávy nebylo tolik, takže oni si třikrát zalili kafe a furt to šlo. No a vypijete druháka, když si dáte v podstatě rozpustný kávu. Děkuji za pozornost. Zároveň se omlouvám za snížení otázkového času, takže jestli máte otázky, určitě mile rád odpovím. Aha. Mě zajímalo, protože jsem někde slyšel, že se dělá fakt jako espresso, že tam je daleko menší množství toho kofeinu tím, jak to vlastně prochází jako jenom pár vteřin. Obecně řečeno, kofein uniká větší teplotou jak 150 stupňů. To znamená, při pražení se dávka kofeinu snižuje. Čím víc pražen kafe, tím méně kofeinu. Zelené zrno obsahuje šestinásobné množství kofeinu, než ve výsledku italský peklo. Hezky.
A víceméně tou extrakcí dochází k tomu pozvolnému uvolňování. V té páce máte 96 až 98 stupňů. Ale ristretto se dělá v podstatě, ristretto je poloviční dávka espressa. Klasický espresso váží 40 gramů, takže včetně pěny to má nějakých 0,038 ml. Je to prostě 40 gramů. Kdokoliv, kdykoliv vám bude hovořit o espressu, espresso má vždycky 40 gramů. S kremou, bez šálku. A ristretto má polovinu, takže 20. Ale dává se na něj i poloviční množství kávy. Takže na klasický espresso po italsku 7 gramů. Já dávám 8, 8,5. Nekecám, když udělám espresso z 8 nebo z 8,5, je to fakt rozdíl. No, tady v espressu mám dvouhodinovou přednášku, ale je fakt, že to obsahuje přesně o polovinu méně kofeinu než espresso, protože ristretto je z poloviční dávky. A když to srovnám třeba s nějakým mungem, nebo když to srovnám s kapučínem, tím prostě tam, že ta voda protéká daleko delší dobu. Je tam jako ten čas tam na nějakou roli? Ne. Všechny nápoje, které vychází cappuccino, lungo, všechno vychází z espressa. Kafe latte se dělá z espressa, 40 gramů espressa a pak se tam šachuje s mlíkem. Cappuccino, 40 gramů espressa, pak se tam šachuje s mlíkem. Já jsem třeba neudělal motýlka, jako já jsem dělal zkoušku z latte artu, protože společně s tou certifikací jsem musel nakreslit motýlka, měl jsem dokreslovací jehlu, tak jsem tam prostě něco kreslil. Srdíčko prostě neumím, nechtějte ho po mně. A takovýhle jako srandy. Můžete o tom dost dobře počítat právě s paní Veselou, která tam byla u té certifikace taky. Tak jako, nebo ta jí taky určitě dřív dělala, já teda nevím, já neznám kompletně její historii, moc se jako neznáme, nebo respektive ona mě určitě nezná, já ji teda znám, je můj vzor. Ale jakoby všechno vychází z espressa, to znamená ze 40 gramů. Americano, espresso dolitý vodou, lungo, větší espresso, respektive dvojnásobný espresso. Jo, máte 80 gramů, ale vychází to z toho, že dáte dvojnásobnou dávku kafe a překapete buď to do jednoho, ale za stejnou dobu, za stejný čas. 8 gramů kávy, 8 atmosfér tlaku, 8 barů, 30 až 36 vteřin. Tohle jsou tři hlavní ingredience k tomu udělat espresso. Jakoukoliv porušíte, nemáte espresso. A k tomu, abyste dosáhli a 40 gramů výsledné tekutiny. Takže když děláte delší dobu, káva je málo namletá, takže to nemůže procpat tu vodu. Když vám to vyteče hrozně rychle, káva je moc nahrubo, takže musíte utáhnout mlýnek. Mě třeba kavárně fakt jako 20 minut trvá, než našteluju ráno mlýnek. Protože stačí, aby se teplota prostě v místnosti vyhoupla o 3 stupně a ty kameny v tom mlýnku se chovají jinak. Ta kafe se roztahuje. A ten mlýnek se kalibruje dvakrát v té kavárně, každý den, protože fakt ta pórovitost toho kafe je taková, že se to roztahuje svůj objem. A ten mlýnek jmenuje furt jinak. Takže všechno, odpověď vychází z toho espressa. Jakoby všechno vychází z těch 40 gramů nápoje. Ať už se jedná o latte, cappuccino, naprosto cokoliv. Já se chci zeptat, ty máš svůj podnik? Já mám softwarovou firmu a ještě pracuji v jedné softwarové firmě. Kavárenský podnik. A kavárenský podnik budu odevídat v Přešticích, počítám září, říjen. Budu odevídat svoji kavárnu, kde to budu chtít dělat právě tou alternativní cestou. No. Jinou než je standard. No. Já doufám. Tak jo, přátelé, děkuji ještě jednou moc a příští rok snad znovu.